Ahoj, po týdnu vás opět zdravím u Cool Games, herního pořadu webu Prima Cool, ve kterém týden co týden rozebírám novinky ze světa her. Dnes jsem střílel do všech stran a celé to zakončil jedním retro výletem. Tak jdem na to. Jméno vývojářů Kunos Simulazioni vám asi příliš neřekne. Název jejich závodní hry by už ale měl. Řeč je o Assetto Corsa, tedy simulátoru, který vyšel v roce 2013 a svojí kvalitou se staví na roveň novějšího Project Cars. Oproti němu má ale jednu podstatnou nevýhodu. Assetto Corsa dosud nevyšla pro konzole. Tuhle chybu se nicméně rozhodli napravit lidé z 505 Games a už loni přislíbili PS4 a Xbox One verzi. Datum vydání však bylo odtajněno až včera. Do kalendářů si zakroužkujte 22. duben a těšte se na propracovaný simulátor, mnohými hráči považován za špičku. Pokud vlastníte PlayStation, můžete se těšit na Full HD zážitek, v případě Xbox One pak pouze na rozlišení 900p. Co se grafické kvality týče, sami ji už můžete posoudit. Vývojáři nicméně sebekriticky přiznávají, že se jim nepodařilo dosáhnout úrovně Forzy Motorsport, kterou si vzali za vzor. Vedle grafiky je zajímavá i skladba vozového parku, zahrnující například i vozy Ferrari, které se ve hrách příliš nevyskytují. A tratě? Ani zde nedělají vývojáři závodním hrám ostudu a zahrnují všechny známé, převážně evropské okruhy, včetně Monzy, Spa nebo Nürburgringu. Jak jsem řekl, tenhle díl je tematicky hodně roztěkaný, takže teď k filmům. O tom, že se chystá filmový Zaklínač, pravděpodobně už víte. Režisér Tomáš Baginský ale má nové informace, které tady pro vás máme k dispozici. V první řadě tedy spíše špatné. Film nevyjde dříve než příštím roce a zatím není úplně zřejmé, zda se vůbec podívá do kin. I vzhledem k nižšímu rozpočtu, čítající desítky, nikoli stovky miliony dolarů, budou chtít filmaři využít potenciál značky pro nový seriál a film možná poslouží jenom jako pilot. Co se jeho příběhu týče, film bude mít za úkol uvést do světa Zaklínače Geralta i nové diváky, takže dojde na volné převyprávění povídek Zaklínač a Menší zlo, což upřímně může dopadnout všelijak. Na přípravě filmu se nicméně podílí animátoři ze studia Platík a o scénář se postará Tania St. John, která se podepsala například pod seriál Buffy, Přemožitelka upírů. Z Polska do New Yorku, po stopách hry The Division. Její vydání se blíží a proto vývojáři chystají otevřený beta test, který začne 28. ledna na Xbox One a o den později také na PC a PS4 s tím, že hrát se bude až do 31. ledna, možná i s pravděpodobným prodloužením, jak to už u beta testů bývá. Tím ale veselější zprávy končí. Během tohoto týdne totiž unikla celá řada nových informací, které zahrnovaly i zmínky o velikosti herní mapy. Díky tomu tak vyšlo najevo, že oproti slibovanému, kompletně přístupnému Manhattanu nás čeká jen jeho střední část. Vývojáři z Ubisoftu se nicméně brání a slibují, že vše bude zpracováno v poměru 1:1 k realitě se všemi významnými místy i detaily. Nikdo to sice nepotvrdil, ale možné je i to, že další části New Yorku přibudou coby DLC. Raději ale nepředbíhejme. Co se hry týče, nabídne jak příběhovou, tak ryze PvP část, aby si na své mohly přijít všechny skupiny hráčů. Ani jedna z částí hry by ale podle slov vývojářů neměla převyšovat tu druhou. Vydání plné verze je naplánováno na 8. března. Za pár dní, konkrétně 3. února, vyjde fanoušky hodně očekávaný American Truck Simulator od českých tvůrců z SCS Software. Už předchozí evropská verze sklidila obrovský úspěch a americké dobrodružství se od prvních okamžiků tváří neméně skvěle. O to víc, když vývojáři hodlají naplnit plán, tedy spojit obě pobřeží Spojených států a umožnit tak hráči zajíždět opravdu hodně dlouhé trasy. K tomu jsou ale zapotřebí detailně zpracované státy a těší mě, že nad rámec slibované Kalifornie bude v den vydání dostupné i DLC s Nevadou. Vývojáři nechtěli dopředu nic slibovat, ale převážně pouští zavátý stát stačili dokončit včas a hráčům jej nabídnou zcela zdarma. Stejně jako Arizonu, která však zatím nemá ani rámcové datum vydání. Další státy pak budou spoplatněné, dá se však počítat s tím, že vývojáři zabalí do několika regionálních balíků a nebude tedy nutné kupovat každý stát zvlášť. Hratelnost pak zůstane stejná, jak jsme byli dosud zvyklí, a nenechte se mýlit, jízda kamionem je v podání téhle hry vážně hodně zábavná. Když jsem v úvodu sliboval retrovýlet, rozhodně jsem nijak nepřeháněl. Přesouváme se totiž do roku 2002, kdy vyšla hra Resident Evil Zero. Zdá se to těžko uvěřitelné, ale je to už takřka 14 let, kdy se původně na Nintendo GameCube objevil tenhle prequel, který pomohl vysvětlit události před incidentem v sídle rodiny Spencerů z prvního dílu. Abyste ale právě neutekli od monitorů, nebudeme se bavit o původní verzi, ale o aktuálním HD remasteru, který se snaží svést na vlně úspěchu, který vyvolala HD předělávka prvního dílu někdy loni v únoru. Bohužel, zatímco první Resident Evil je opravdová klasika, na které se jen těžko hledají chyby, Resident Evil Zero přišel v době, kdy vývojáři už nahlíželi do nové generace a tak nějak potřebovali vyplnit vzniklou mezeru.
Neváhali se proto experimentovat a i když vím, že při hodnocení remasteru bych měl mluvit zejména o technickém zpracování, hra samotná mi to dost často znemožňuje. Pokud jste Zero nikdy nehráli a chtěli byste, musím vás varovat zejména před tím, že hlavní hrdinové tu jsou dva, Rebecca Chambers a Billy Cohen, a ovládáte je real-time oba najednou. Kromě možnosti navzájem si pomoct, případně uplatnit přednosti té a té postavy, však tenhle prvek přináší i dvojitou otravu se správou inventáře, který má omezený počet slotů a neustále se při přesouvání věcí zleva doprava budete cítit, jako kdybyste dokola balili Rebecce a byli mu kufr na nějakou dovolenou. Zábava to není a opravdu v inventáři strávíte polovinu hry. Oproti prvnímu dílu je zde nicméně možné vyhazovat předměty kdekoliv se vám zachce, což je sice fajn, ale pak je máte na místo jedné truhly hezky rozházené po celé úrovni, protože někdy je fakt těžký přijít na to, kdy budete potřebovat tenhle a tenhle předmět a jestli je nutné ho donést až do místnosti s pracím strojem, který funguje jako save point. Hráče mladšího data výroby pak ještě musím upozornit na statické kamery a archaický způsob ovládání, kvůli kterému budete často přebíhat z obrazovky do obrazovky, abyste se otočili a naslepo stříleli z kuhrajícího zombíka, kde si za rohem. Ale dost už o hře jako takové. Remaster se totiž povedl a nutno přiznat, že předrenderované pozadí vypadá super a rozhodně se může měřit se současnými kousky. Pravda, animace a vůbec modely našich hrdinů už tak skvělé nejsou, ale na hru se vážně moc pěkně dívá a dokáže vás střídáním lokací solidně překvapit. Jako bonus pak můžete v remasteru počítat i s možností projít si hru s Albertem Veskrem a využít jeho schopností, které mnoho úkonů zjednoduší. Celkově ale musím přeci jen hodnotit nižší známkou, protože remaster by bez své předlohy nevzniknul a pokud si ho budete chtít užít, budete také muset tuhle hru hrát. A upřímně, nevěřím, že kromě kovaných fandů si k Resident Evil Zero najde cestu někdo jiný. Některé věci by zkrátka měly spát. Tak a jsme zase na konci, pro tento týden je to úplně všechno, dávejte pozor na zombíky za postelí a příští týden na stejném místě Cool Games.